letu a dělat více než na 800 km. Tyto vrtulníky se účastnily mnoha konfliktů po celém světě a jsou nejvýznamnější. Se nám mezi tím vynořily samohybné kanonové uhlice Dana. Ale to bylo vůbec kvěl. Tyjo, ale to bylo verdy! Samozřejmě, můžete si představit těch tanků na straně, které se to ještě zapíjí.
Je to větší rovnou. Nebezpečný traktor.